Geometrie. Bosenština. Geometrija. Bosanski jezik. Kružnice. Kružnica. Obdélník. Pravouhelník. Čtverec. Kvadrat. Jehlan. Pyramida. Trojúhelník. Trojúhel. Válec. Vaják. Pětiúhelník. Pětirokut. Rovnoběžník. Paralelogram. Úhel. Úgel. Krychle. Kock. Hranol. Prisma. Poloměr. Poluprečnik. Průměr. Prečnik. Přímka. Práva. Bod. Tačka. Sféra. Sféra. Obsah. Površina. Pí. Pí. Objem. Zapremina. Křivka. Krýva. Symetrie. Symetria. Mnohoúhelník. Mnogouhel. Nezapomeňte odebírat náš kanál. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal.